Dobrý den, vážení diváci. Týden je za námi a je tu opět vaše televize Slovácko s aktuálním zpravodajstvím. V plném proudu jsou práce na významné akci města Veselí nad Moravou. Příjezdová cesta od Moravského Písku se konečně stane bezpečnější. Do konce srpna zde budou postavené nové přístupové komunikace k zámku, parku, přístavišti na Baťově kanále a koupališti. Jedno z nejrizikovějších míst na kraji města, kudy v létě chodí stovky lidí, dostává novou, bezpečnější tvář. Občané investici města uvítali značením. Bylo to tam velmi nebezpečné, obzvláště teď před letními prázdninami, kdy budou chodit děti na koupaliště. Ano, je tam opravdu hodně velký provoz. Ta cesta tam byla určitě pro prochození lidí směrem na to koupaliště dost taková nebezpečná. Tak pokud tam bude stezka, tak to bude určitě lepší, než to bylo doteďka. Je to dobrá investice vlastně města, protože pokud prochází tady návštěvníci, jdou na Baťův kanál, jde s dětma, tak vlastně má lepší takovou pozici ty děti pohlídat, nemusí se tak bát, že běhnou na tu silnici. Součástí komunikací bude stezka pro pěší a cyklotrasa, která bude začínat od mostu u zámku. Pokračovat bude souběžně se silnicí první třídy až po Baťův kanál. V projektu se počítá s novou lávkou přes Baťův kanál a struhu. Tím pádem se zpřístupní koupaliště. Bude spravený ten komunikační terén taky k zámeckému parku, jak se najíždí vlastně k bráně a pak dál se vchází do parku. Tam bude cesta dlouhá 128 metrů s tím, že bude provedena z žulových kostek. Cyklistická stezka, jak jsem se zmiňoval, a ten chodník, ten bude z klasické zámkové dlažby, tady toto bude z žulových kostek, takže z velice odolného kvalitního materiálu. Celý úsek komunikace bude osvětlen a chráněn před dešťovou vodou kanalizací. Těžká technika nyní pracuje v areálu koupaliště. Konečný termín pro realizaci stavby je stanoven na 25. srpna letošního roku. Je to dílo, které bylo připravováno už dlouhodobě. Naplní se až v tomto roce. Stát bude celkově 17 milionů. Město získalo na akci dotaci z programu FARE. Z 1/4 bude stavba hrazena z městského rozpočtu. Zbytek investice zaplatí Evropská unie. Starosta města Jaroslav Hanák a místostarosta Willem Reisfeld přivítali na půdě radnice 26-letého policistu Robina Menšíka z Veselí nad Moravou. Ten zachránil svou ducha přítomností při dopravní nehodě život mladé dívce. Alarmující na této události, která naštěstí neskončila tragicky, bylo, že nikdo jiný z projíždějících řidičů kromě Robina Menšíka nezastavil a nenabídl pomoc. Jsem velice rád, je dobře, že ve Veselí jsou mladí lidi, kteří dokážou takhle reagovat ve chvíli, kdy je jich potřeba. Robin Menšík získal za svůj čin ocenění Gentleman silnic. V Praze převzal z rukou ministra Bublana zlatý záchranářský kříž a nedávno se stal salvátorem Zlínského kraje. Minulou středu proběhl ve Veselí již 10. ročník tradičního květinového dne. Tento den je zaměřen na prevenci a boj proti zhoubným onemocněním. Sbírka je neodmyslitelně spjata se žlutými kvítky měsíčku lékařského. Druhá květnová středa v našem městě opět patřila květinovému dni. Je to den boje proti zhoubným onemocněním. I letos, stejně jako v předchozích letech, jej vyhlašuje Liga proti rakovině Praha. Tato sbírka je již 10. rokem ve Veselí nad Moravou. Myslím si, že občané města Veselí chtějí přispět do této sbírky, ale i studenti se setkávají s občany, kteří o tu sbírku nemají zájem. Do akce se zapojují města a obce po celé České republice. V našem městě se tohoto úkolu tradičně zhostili studenti Veselské obchodní akademie. Pro každého, kdo přispěl dobrovolnou částkou, byl připraven žlutý kvítek měsíčku lékařského jako symbol pochopení. Současně každý obdržel i letáček s desaterem Evropské ligy proti rakovině. Přispějete na prevenci v nekuřáctví, na nádorovou prevenci, na podporu činnosti kolektivních členských organizací, na rekondiční pobyty onkologických pacientů, na podporu onkologických výzkumných projektů. Celkem se studentům podařilo prodejem měsíčku lékařského vybrat na 26 tisíc korun. Zájem ze strany lidí se rok od roku zvyšuje, nevždy se však studenti setkávali s pozitivním přístupem občanů.
Někteří lidi přispět fakt chcou a snaží se jakože najít třeba nějaké drobné, dají víc nebo tak, a někteří prostě vůbec nemají zájem. Letošní již 10. ročník květinového dne byl zaměřen na prevenci rakoviny u žen. Kvítek se stužkou tentokrát v červené barvě nabízelo přes 4000 dvojic ve více než 300 městech a obcích po celé České republice. Žáci literárně dramatického oboru Veselské základní umělecké školy každoročně nastudují pod režijní taktovkou Vítězslavy Trávníčkové divadelní představení pro veřejnost. Tentokrát přišli s velmi aktuálním tématem. Sugestivní představení s názvem A co jako nastavuje zrcadlo dnešní metle lidstva a tím je závislost. Hra vznikla na motivy knih Ivony Březinové. S námětem přišla Petra Janků, žákyně literárně dramatického oboru. Je to vlastně o dnešní mládeži, o dnešních problémech a snažili jsme se to zpracovat co nejlépe, aby to nebylo zbytečné mluvení do zdi, ale aby to prostě něco dalo. V rolích rodičů, psychoterapeutů, mladých zletilých i nezletilých gamblerů, feťáků, alkoholiků a bulímiček se představilo 15 statečných. V začátku to pro mě bylo téma docela takové cizí, protože přece jenom drogy a tak, s tím se člověk nesetkává každý den, takže jsem měla pocit, že se do toho nemůžu tak hned vžít, když jsem to nezažila. Ale na druhou stranu je to zajímavé zkusit něco nového. Nevím, jak se nám to povedlo teda stvárnit, jak by se to třeba líbilo lidem, co mají takové zkušenosti. Po zhlédnutí představení bylo všem divákům jasné, jaký kus práce mají za sebou režisérka i protagonisté. Pro dvě absolventky se stala hra A co jako? Tou poslední. Na prknech divadelního a koncertního sálu se svým krátkým solovým vystoupením rozloučila Klára Binderová a Anna Smutná. Možnosti cestovat kamkoliv do zahraničí využívá většina občanů České republiky. Zájezdy po Evropě pořádají také školské instituce. Mezi ně patří také základní škola v Blatnici. Přidali jsme se k Zlínským Debrujanům, kteří tentokrát zorganizovali zájezd do Belgie. Cílem toho zájezdu bylo poznat Belgii, poznat její historické památky, poznat její současný život, ale také navštívit belgické Debrujály v Bruselu. V belgické škole mně se líbily děti, které pro nás přichystaly vlastně krásné představení s těma pokusama. A také Severní moře, kde jsme měli vlastně rozchod na pláži, je sice hodně studené, ale nádherné. A nakonec v Bruselu, sídlo Evropské unie a NATO, kde byl den otevřených dveří a mohli jsme si všechny kanceláře a celé to sídlo prohlédnout. Den otevřených dveří v sídle Evropské unie byl pouze pomyslnou třešničkou při jejich putování po Belgii. Děti zúročily své znalosti angličtiny. Zážitkem byla návštěva památníku bitvy u Waterloo. V sobotu se ve Veselské sportovní hale opět bojovalo o cenné kovy. Po 31 letech se do našeho města vrátilo mistrovství České republiky v moderní gymnastice. Mezi zúčastněnými nechyběly ani zástupkyně domácího týmu. Poprvé od roku 1975 se ve Veselí konalo mistrovství České republiky v moderní gymnastice. Oddíl byl založen již v roce 1961 a za mnohaleté působení doznal klub mnoha změn. Celkem jsme neměli takové podmínky, jaké jsou dneska. My jsme všechno museli jako si hradit sami a byli jsme úspěšným oddílem. Jsem pyšná na svoje závodnice, protože jsme bývali přebornice okresu, přebornice kraje a za největší úspěch si cením toho, že dvě dorostenky byly v celostátním výběru nadějí v Praze. Já myslím, že to byl obrovský úspěch na tehdejší dobu. Veselská hala hostila nejlepší závodnice z celé republiky. Úroveň podobných soutěží se rok od roku zvyšuje. Soutěžící v silné konkurenci bojovali o nejlepší příčky hned ve dvou kategoriích, ve skupině dorostenek a kadetek. Mistrovství republiky se zúčastní 8 oblastí z celé České republiky. Nejvíce oddílů je z Jihomoravského kraje, kde je zastoupeno 9 oddílů, dále Severomoravský kraj a oddíly z Prahy.
Závodu se zúčastní 68 závodnic, z toho 35 kadetek a 33 dorostenek. Veselánky nezapřely svůj intenzivní trénink, který je měl co nejlépe připravit na sobotní souboj. Největšími a nejobávanějšími konkurenty byly Třebíč, Vyškov, Brno a Praha, což se odrazilo i na výsledkových listinách. Týmy přijížděly do Veselí s velkými ambicemi. Máme tady tři zástupkyně, jednu dorostenku a dvě kadetky. A mezi nima loňskou druhou na mistrovství České republiky v kadetech, takže letos bychom chtěli bojovat o titul. A druhá, Eva Burianová, je druhá z kraje Vysočina, takže bychom chtěli bojovat taky o nějakou tu nejvyšší příčku. V kategorii kadetek bychom byli rádi za střed a v těch dorostenkách očekávám lepší výsledky. Zatím se to rýsuje jakž tak, do 10. místa jsou obě. Tak uvidíme, co udělají s třetí sestavou. Domácí oddíl měl své zástupkyně v kategorii kadetek, Kateřinu Grabcovou a Elišku Roubalovou, která na mistrovskou soutěž postoupila ze třetího místa v oblastním přeboru. Ve velmi tvrdé konkurenci se závodnice umístily velmi dobře. Eliška Roubalová na 5. a Kateřina Grabcová na 28. místě. Cvičím s kuželama, se švihadlem a s míčem a je tady velká konkurence a doufám, že to nějak dobře dopadne. Jistou zajímavostí sobotního klání bylo, že poslední mistrovství České republiky, které ve Veselí proběhlo, vyhrála paní Ivona Ronzová, která se sobotního zápolení zúčastnila coby hlavní rozhodčí. Se zlatými medailemi se vrátili z Prahy již po třetím finálovém duelu veselské házenkářky. Dokázali totiž zvítězit 24-19, když v průběhu střetnutí nedávali svým soupeřkám sebemenší naději na úspěch a vedli až 8brankovým rozdílem. Hned po závěrečném hvizdu tak mohla vypuknout nepopsatelná radost slováckých hráček, kterým se podobný kousek podařil vůbec poprvé v historii. Nové české mistryně přitom neslavili sami. Do Prahy je přijelo povzbudit na 40 fanoušků v čele se starostou Veselí Jaroslavem Hanákem. Oslavy se pak přenesly z Prahy i do Velké Býteše, kde měly házenkářky zamluvenou celou restauraci. Hráčky se chtějí nyní rozloučit se sezónou i s fanoušky, kteří se do Prahy nemohli dostavit a připravili v pátek 19. května na 18. hodinu slavnostní ukončení sezóny.